Zdarec, lidi, tady Wolf a já vás vítám u 10. dílu ze Skyrimu Smody. Nacházíme se zde v tom zapomenutém městě, tady nahoře jsme měli toho nekromanta, který jsem se lek až jsem tady málem vyskočil ze židle, no a my teď máme u sebe pár knížek. Minule jsme tady získali i něco ohledně toho trpasličího zákona, tak teď se jdeme podívat, co je zde. A ten nekromant tady říkal, že skočit do toho jezera. A to nechtěl, tak se prostě nechal zabít těma potvůrkama, který vyvolal. A toho jsme pak potkali. Tak, tamhle je citadela naproti. My jsme teda tady. A my skočíme asi dolů. Protože teďkon, pokud se nepletu, tak ukaž knihu Brolovi jako důkaz, že trpasličí zákon je skutečný. Promluv s nějakým odborníkem na neposkvrněné trpasličí o té zbroji. Tak to bychom mohli dneska pokecat si o té zbroji. Tak, ten opuštěný palác je teda hotov. Konečně. Furt víme o té zbroji, že máme ty rukavice, ty jsme získali tamhle dole. Vlastně tamhle tudy jsme prošli dolů a pak jsme to celý prolízali nahoru. A jak to skočit a nezabít se? A třeba takhle? Dobrý. Žiju. Doufám, že jsem to neskočil moc brzo. Já jsem tam ještě něco nepotřeboval třeba, ale teď by to mělo být v pohodě. Už jsme tam všechno vymlátili a teďkon by nás neměl nikdo. Nebo nemělo by nás to tam vést zpátky, když tak víme, jak to projít. Hello. Jo, teď už se mnou budeš mluvit, viď? Jaký je tvůj příběh? My what? My story? Jo, počkej, ale to jsme už. No dobrý, ty než se vykoktáš v pohodě, díky, ale my už jsme to slyšeli, že ano, stejně. A on nemá nic novýho. Takže, jdeme do svého nového obydlí. Jdeme se vyspat. Furt tady jsou ty části, které jsou pod tímhletím městem. Většinou z těch domů se dá dostat do podzemí, ale to je zamčený. Ahoj pane, vy jste kdo? Oh, hello. Ty se nezastavíš? Jaký je tvůj příběh? Name's Castellus Vitus, military engineer of the Imperial Legion. Out of action right now, but don't worry, I'm still in the service. What about you? Jsem miliajální císařství, jsem bouřný hajm. Stojím stranou tohohle konfliktu. Now that's just the sort of cowardly nonsense I'd expect from a Stormcloak sympathizer. Off with you then. Go on. Go bother somebody else. Já jsem ork, mě do vaší války úplný prd. No tak, tady dole jsme všichni přátelé. No, no. I will tolerate your presence here. But that is a very different thing from friendship. Mhm. Now I think we're done here. Don't you? Doufám, že tě nebudu na něco potřebovat. Každopádně jsem mu měl říct asi, že jsem s císařkejma a bylo by to. No nic. Oblečení, boty, to je výborný, no. Víš co, já s tebou stejně mluvit nechtěl. Brancův dům, já bydlím nahoře, ale ne, že? Že jo, to je tady. Hospoda, vy tady máte hospodu? To jsem minule nějak minul, asi. Ahoj. Oh my, that armor looks good on you. Dík, mám nový boty. A ona si myslí ty rukavice. Gods. You found some of that armor people talk about. I'm impressed. Hello, tak to si pokecáme. Jaký je tvůj příběh? Well, it's a sad one. But I don't mind telling it. Name's Golvar. I'm a farmer. Always was. Grew up on a farm near Whiterun. It was a good life,
fresh milk and eggs every day. Running around the farm barefoot with my brother and sisters. Never even had to lock our doors. One day, when I was about 18, my father and I were carting some produce into the market when we saw a group of strangers in the top field. My father told me to run back to the house and get his axe. So I did. I ran so fast I almost threw up. But by the time I got back, it was too late. I found him dead by the side of the road. The cart and all our produce was gone. That was the first time I learned about bandits. My mother passed soon after, and I took over the farm. Now, I'm as good a farmer as any, and better than most, but things went downhill from there. The raiding started before long. I'd come outside at dawn and find a few chickens missing. Next, it was a cow, then two cows. No. Jako je to trošku zdlouhavý, mohl by si mluvit tak dvakrát rychlejš, ale dobře, pokračuj. That was the first time in 5 generations my family started locking its doors at night. We knew the guards from Whiterun weren't going to help us. One night, when we had nothing left to steal, there was a knock at the door. I knew who it was and what they wanted. I took my father's axe and pulled the door open real quick. Before he knew it, that bandit had my father's axe right down the middle of his skull. But there were more of them. I never saw how many, because the next thing I knew, I was waking up with a mouth full of dirt and lungs full of smoke. My home was burned to rubble. My family slaughtered like cattle. And they left me alive to see what they'd done. It still burns whenever I think about it. Well, at least I got one of the bastards. Leave that grin of his right in half. Sometimes it helps me get to sleep at night. Sometimes. Anyhow, after that I drifted some. Took odd jobs around Falkreath. But nothing seemed to work out. And then I guess I got desperate. I started taking things. Just small things. Carrots, cabbages. Just enough to survive. I wasn't proud of it. And then one day, I watched myself break into some guy's farmhouse and help myself to his things. And I guess I realized what I'd become. Next thing I knew, I was looking for a place to die. And I found the entrance to this place. And that shaft. And I started my life over again. Vidím, takže máš opět svou farmu? Well, I'm a farmer. But the land I work isn't mine. Metellus had declared himself Jarl and claimed all the farmland before I got here. Nejsi z toho moc šťastný? I'm not. All I've ever wanted is to make a living by working the land. But it seems someone always has to go and steal the fruits of my labor.
That bloody Yarn. He's no better than the bandits who destroyed my life. Only difference is he uses words instead of weapons. But he'll get his. One day. Just do me a favor and keep that last part to yourself, would you? Aha. Ty vado, jako jo, příběh poutavej, super, ale ztratili jsme tady tak 4 minuty, ty vado, jenom tím, že jak si tady kecal strašně pomalu, ale dostali jsme se aspoň někam, jsem rád, že jsem to vydržel. A ty seš teda připravený se pomstit Jarlovi a porušit tak trpasličí zákon, ty vole. No, raději půjdu. Ne, to je dobrý, já vím, jak se odsaď dostat, tohle to jsem nechtěl. Dobrý, běž. Já jsem chtěl, radši už půjdu, takže já jdu rovnou. Ty vado, ty jsi tady vykecal všem díru do hlavy a oni všichni utekli. To nikdo není. Ahoj. Oh, it's you. Hello again. No, my jsme se s tebou bavili, viď? Akorát ty jsi byla doma. Tak, co máš za kšefty? Take a good look. See anything you like. Bramborová pálenka. Pojď se ožrat bramborou. Jablkovej koláč, no, prsten léčení. Hele, ty prodáváš cetky, tak já bych tady měl pro tebe. Třeba. Tohle? Nemáte tady očarovací aparát, ty vado? Šípy, to si vem všechno. Ber. Já bych potřeboval něco odočarovat. Tohle si nechám, protože to si pak vezmu zpátky. Tohle ti neprodám, páč už mi nedáš prachy, trpasliči helmu taky nepotřebuji, štít používám. Ten si vem, dvacku, něco za dvacku, boty si vem, rukavice si vem. Díky moc, měj se, ahoj. No, nebudu nic říkat, je to family friendly, no nic, neřešte to. Každopádně, je den nebo noc, sakra. Dopoledne, takže je noc. Všichni šli chrápat. Tak já půjdu taky, ale já bydlím tamhle nahoře ve dvojce. Tady máte zkrátku, doufám. Takže, jak tady tak pokecáváme s ludma. S ludima. Tak tamhle nahoře už pan netrénuje. Ale dobrý, já se jdu vyspat. Vyspíme se ve své postýlce, hezky. Doufám, že nás někdo nekuchne mimo, mezi tím. Historie, kultura, to je v pohodě. Je mi všechno. Tak spát do... Dáme 7 hodin. Tak. Po probuzení se cítíš dobře. No jo, to je... Bonus. Výborně. Tak. Soused vedle mě je ten vědátor, že ano. Dneska si budeme povídat, minule jsme si četli, dneska si budeme podívat. Jo. Hello, neighbor. Made any exciting new discoveries? Jo, našel jsem cestu do paláce. Brilliant. What did you find in there? To a to. Bylo tam zamořené nemrtvými, které vzkřísil Narnabus. Je mrtvý. How terrible. But not unexpected. Narnabus was a reckless fellow. But did you discover something about the dwarf's law? Some relic or text? Jo, našel jsem tuhle řeč o trpasličím zákoně, obklopenou spálenými těly. Let me see it. That is disturbing. This Dorotus fellow set out to disprove the existence of the dwarves' law, and instead triggered some kind of mass execution. So the dwarves' law is real, and can be triggered simply by striking another person. I take no pleasure in being vindicated in relation to this. But there's something else that troubles me. If the dwarves' law is still being enforced, does that not suggest the existence of some kind of judge? And this judge, who watches over us, must be somewhere inside the city.
I need you to find whoever, or whatever it is. And when you do, well, I'm not going to say it out loud. But do whatever you need to do. For yourself. And for us all. Jo. No to jo, to jako vypadá to, že někde někdo je a takhle čudlík zmáčkne a nazdar. Každopádně, co se mi líbí na tom modu, je ten lip sync. Jakoby ta synchronizace rtů na ten text, protože klasický Skyrim mi připadá, že ten pohyb těch rtů není tak dobrý. Zdálo se mi, že Oblivion v tom byl daleko lepší. A ve Skyrimu, ač jakoby říkali, že to je ještě lepší než v Oblivionu, tak lepší to je asi, když se to dobře nastaví, protože u těch modů je to líp vidět, no. Každopádně, našel jsem čas neposkvrněné trpasličí zbroje. Ah, yes. Most dwarven armor you see these days is quite badly worn. But this piece is still perfect, after thousands of years. It also seems to have some magical properties. It should protect you from the harmful energy down in the tunnels below the city. Mm-hmm. It all but killed Brandis when he went down there. But he didn't have a full set. If you can get down there safely, let me know what you discover. Jo, tak mi dej klíč, ale taky. Tak já jdu. Very well. Come back if you think of any questions about something you discover. Mhm. Takže potřebujeme celou sadu, aby jsme teprve pak mohli tady dolů, jo? Protože mi klíč nedají. Co ty tady děláš, Gaia? Jak se potřeboval bych výcvik umění přesvědčování. Mohu ti s výzkumem pomoct? Now that you mentioned it, I do. I need you to get something for me, and it won't be easy. I've tried everything I can think of, and still nothing. There's a big Nord living down in the city called Rikus. You may have seen him walking around in an immaculate example of dwarven armor. Mm-hmm. I need that armor. It's the only one like it, and I believe it to be crucial in unlocking the secret of this place. The trouble is, before I could get a good look at it, that brute Rikas claimed it as his own, and has been wearing it ever since. I've tried everything. Appeals to his better nature, flattery, charm, even threats. It's like negotiating with a brick wall. The only thing I haven't tried is violence, and you know how that would end. But I'm convinced there's a way to get it. There has to be. Ty víš, jak by to skončilo, ty jsi mě viděla to zkoušet, nebo co? Thank you. If you do manage to get it, you're welcome to keep it. I just need to have a quick look at it, that's all. Jo, tak to je dobrý, tak to máme společný ten. Společný zájem. Páč, já to chci taky. Brány zapomnění, jo, tam jsem v Oblivionu taky byl, no. Tenkrát. Dobrý, nějakým způsobem potřebujeme tu zbroj získat. Jako, mohla se skouknout na mý rukavice, jo, ale dobře. Získají zbroj, takže my potřebujeme získat ještě zbytek té zbroje, což je problém, páč, já nevím, kde ten zbytek je. Máme dvě věci, potřebujeme ještě boty a helmu. A někde tady někdo teda bude, nebo je tady v tom světle? Nebo v tom slunci, tam bude mačka ty čudliky. Hej ty. I see you found some more immaculate armor. Not bad. To není špatný, no, ale já chci tu tvojí. O té tvé. What about it? Potřebuji zkompletovat sadu. Not my problem. Chci. Oh, well in that case, you still can't have it. Let me be clear. The only way you'll get this armor is if you peel it from my corpse. Dej mi, nebo tě zabiju, vezmu si, bla bla bla. Existují další takové, no to nevíme. But... Nazdar. Problém je, že já bych to z tebe klidně stáhnul jako z mrtvoli, jenže tenhle ten by se o to postaral taky. No. Já ho nestihnu zabít, ale. Mně napadlo to, že prostě bych ho zkusil sejmout, anebo mu ji i jenom ukrást a zdrhnout do města. Hele, to stojí za pokus. Do města, do toho domku.
To by možná stálo za pokusa. Ale já nevím, já mu ji nedokážu ukrást, že jo? Ne, já ji hlavně ani neuvidím. To je problém. Protože nemám skill na kradení na takový úrovni, abych mohl krást oblečený nebo vybavený předměty. To je blbý. Informuj Mela, že Gulvar je tou hrozbou. No to já nevím, jestli on je tou hrozbou. Přines Asan nějakou zkumu. Informuj Meta, že Marius je tou hrozbou. Počkej, já jsem teďko nějakou zkumu viděl. Zadarmo. Někde. Sakra, kde to bylo? Nebylo to tam nahoře? Počkat. Počkej. You were thinking of doing, yes. If you have to ask whether something will break the dwarf's law, it probably will. Oh, I bet you're a hit at parties. Speaking of which, will we see you at the tavern tonight? Absolutely not. Same as always. Goodbye, Restacia. And please. Help! There's a looter coming into the city. Co jsi viděla? Běž ke vstupu do města a zastav drancování? Co jsi viděla? I saw a man come down the shaft, but he was armed and he looked like a looter. Mm-hmm. If he makes it into the city and starts attacking people, he'll break the dwarf's law. And who knows what will happen? You have to stop him. Jo. Everybody, go home and lock your doors. Tak jo. Ale nevím, jestli budou chtít mluvit. Jo, to je jenom zvěd, to je dobrý. Takže my si musíme dávat bacha ještě na tohle. Co pak máš hezký, léčení si vezmu. Přišli jste dolů šachtou. To je pasličí dýka, luk. Nic takovýho nebude, parchanti. Nic, vemři. Schoř! Buď schoř! Kašlu ti na milost. Mě se taky nikdo neptal. Počkej, vy taky jste drancovníci, jo? Ženský, ty jo. Jo, ty jsi si šla pro sekeru, ty jsi dobrá. Ale blbý je, že mě zabiješ. Ha! Já jsem přímo před tebou. Ne, tohle je blbý, ona mě sejmula. Dobře, vy jste to chtěli? Tohle půjde přes berserka. Sakra, počkej, není tady auto, ano. Ano. A odkud přišli ty dva? Nazdar. Jako přišli odsaď nebo co? Hotovo. Hele, přestaň. Tak, to je lepší vývoj situace. Co ty holky? Odkud přišli? Sakra, oni si vezmou zbraně zase, co? Víte co, schořte. Jo, byla to vlastně před... Jenom se vám to zdálo. A to, že hoří, se ti taky zdá. Ještě Magus. Jo, on je to ten, jo. To je výborný. Dobrý, nepotřebuji berserkra.
tebe sejmu a všichni padnou. Běž ke vstupu do města a zastav rancovníky. Úkol splněn. Rozkazy. Rozkazy, pane. Tak tohle jsem nečekal. Ani v nejmenším. Jo, počkej, tady vlastně oni skáčou sem tou dírou. Akorát jsme v minulosti a se může kdokoliv, co? Co tam máš? Šípy si nech. Rozkazy, pane. Kde pak máte rozkazy? Černokněžníkovi rozkazy. Mé drahé dítě, jestli si Quintus myslí, že se může ukrývat před svou rodinou, je pro mě ještě větším zklamáním, než jsem čekala. Možná, že se dokázal vyhnout dalším sourozencům, ale vím, že ty mě nesklameš tak jako oni. Vezmi si nějaké své hračky a zjisti, kde se ten jedovatý pavouk schovává, a až ho najdeš, mé drahé dítě, udělej to, co umíš nejlépe. Takže ho zamorduj. Fajn. Najdi Quinta a zjisti, jestli je on tou hrozbou. No dobře. Nějaký Quint. Ale teď mě napadlo jedno. Protože tady v těch místech na mě nikdo... Proč jsem sebral díku? No nevadí, to se prodá. V těchto místech tady na mě nikdo nekouká, že ne? Já jsem tady pozabíjel lidi, že ano? Co toho pitomce s tou zbrojí natáhnout sem na tohle místo a pak ho tady má zrubat? Co ty? Is it over? Is it safe? Drancovníci jsou mrtví. Oh, thank the gods. What a relief. We're so lucky that you arrived in time to stop them. I'll be sure to tell everyone what you've done for us. Thank you so much. If there's ever anything my husband Tabik and I can do to help you, just ask. Jaký je tvůj příběh? A bojím se, že to bude otázka na... No. Oh, there's not much to tell. My husband Tabik runs the clothing store in town. You should stop by. I'm sure you'll leave looking much better. Not that you don't look good now, I mean. It's just... You know, nice clothes are... Oh, who am I kidding? I'm no good at selling anything. I guess that's why they've got me sweeping the floors, day in, day out. Well, that, and we weren't invited to be layabouts in the Jarl's Citadel. Povaleči? Did you see anyone working in the Citadel? I'll bet you didn't. They just amuse themselves all day, while those of us down here do all the work. And why? Because Abik's a Redguard and I'm a Breton. I bet if we were both Imperial, it'd be a different story. The worst part is we left Solitude to get away from bigoted Nords after our son died. But here, the Imperials are even worse. Tak, Oh. Pardon za to střih, ale povaleči, jasně. Já jsem se chtěl ještě na něco zeptat tady. Můžu se tě na něco zeptat? Co se to... Nikdy jste nepřišmýšleli o tom, že byste se Jarlovi postavili? What would we do? Start a rebellion? No way. Not after the dwarves' warning. You know, the many shall suffer for the sins of the one and all that. Jasně. Dobře, tak to je všechno asi. Díky. Promluvíme s tím manželkem někdy. Každopádně. Najdi Quina a tak dále, no. Tak to zase ukončíme tady dole. U brány. Takže ode mě to bude pro dnešek všechno. Příště se podíváme potom Quinovi. Je to tak. Quint. Takže po Quintovi. A budeme se snažit získat další část té zbroje. Takže jo. Tady za náma je dost velká možnost, jak tu zbroji získat, pokud to tam nějakým způsobem dokážu vylákat, bylo by to fajn. Každopádně jo, ode mě je to pro dnešek všechno, já vám díky za zhlídnutí, čus bus a čáko bágo u příštích videí.